Ne, my se potkáme pořád. No jasně. Jasně, asi, protože my jsme členem stejné frakce, že jo. No. Jo, ona je vlastně předsedkyní frakce, kde je naše strana členem, takže takovýhle my máme vztahy, jo. Jenom jste, jo. A chodit třeba ještě jako na kafe spolu, nebo tak, jakože i na oběd ve dvou jsme byli normálně. No, jasně. Takže jako a ona je úplně skvělá, že jo, teďka jsme třeba seděli na večeři, tak to mě překvapilo. Ona na svém mobilu vytáhla takhle svůj mobil, říká, Tomi, jo, tak jsem se dívala na tu tvoji fotku, jak jsi takhle vyslečený jako do půlky těla, protože já cvičím. Ty máš teda svaly, teda jako říkala, já jsem říkal Marin, teda. No, takže jako to je jako mimořádně taková jako prostě jako milá, ne, hrozně milá, hrozně taková prostě vstřícná, prostě hrozně normálně se chová, prostě, jo. Prostě to je prostě kamarádka, no.